Na vyspělých trzích je běžné, že všechny nemovitosti na prodej mají o víkendu takzvaný open house. Pokud se vám tam v průběhu open houseu dveře netrhnou, zájemci si sami mezi sebou vytvoří tlak, že je o dům velký zájem a budou třeba rychle jednat. Open house je mezinárodní označení pro takzvaný den otevřených dveří. V realitní branži se takto prezentují nejen nové developerské projekty, ale i obyčejné domy a byty na prodej. Ve světě je takovýto projekt zcela běžný a čím dál tím častěji je využíván také u nás. Na vyspělých trzích je běžné, že všechny nemovitosti na prodej mají o víkendu takzvaný open house. Takže kupující procházejí čtvrtí, kde by chtěli bydlet, a mohou se podívat do všech domů, na které po cestě narazí. Bez předem domluvené prohlídky, potvrzeného termínu, jen tak. Výhody. V dnešní době je to velice zajímavý nástroj, jak upoutat pozornost a ze všední prohlídky udělat mimořádnou událost. Pokud se vám tam v průběhu open houseu dveře netrhnou, zájemci si sami mezi sebou vytvoří tlak, že je o dům velký zájem a budou třeba rychle jednat. Jak ho udělat? Můžeme ho buď udělat zadarmo nebo s drobnou investicí třeba do občerstvení. Vytvořte událost na sociálních sítích, upravte text na inzerátech, který zve širokou veřejnost. Pokud je léto a máte u domu velkou zahradu, nabízí se grilování a posezení u sklenice dobrého vína. Pozvete o hodinu dříve potenciální zájemce z jiných nemovitostí, obchodní partnery, úspěšné realitní makléře z okolí a také sousedy. Malým večírkem nic nepokazíte. Až k vám budou chodit ostatní zájemci, přijdou do uvolněné atmosféry, plné lidí, což z nich zanechá určitě pozitivní dojmy. Zvýšení ceny. Při vydařeném dni otevřených dveří můžeme dokonce navýšit cenu nabízeného domu. Chce to ovšem řadu zkušeností a obchodních dovedností. Nicméně je tady prostor, který jinak během normálních prohlídek těžko formujete. Právě díky velkému tlaku mohou emoce převládnout a zájemce nabídne vyšší cenu, jen aby mu nemovitost nevzal náhodou někdo jiný. Z praxe. Ve většině svých nemovitostí pořádám open house jako vůbec první prohlídku. Motivovaní zájemci si čas udělají, aby náhodou nepřišli o životní příležitost. Ve třetině případů se mi daří prodat nemovitosti velice rychle a za vyšší cenu, než jsme původně inzerovali.